den je Silvestr a jak já jsem včera u Irenky na jejím kanále slíbila, tak plním a natáčím vám dneska video takové, řekněme, shrnutí a statistiky, prostě opravdu jenom takové krátké povídání o tom roku, který právě teďka končí. A opravdu je to o mém jakoby knižním roce. Já začnu tím, kolik jsem knížek přečetla tento rok 2021, který právě končí. Přečetla jsem 238 knížek, což je o malinko víc než rok předchozí, ale není to zase taková hrůza. Ono taky záleží samozřejmě na tom, jak ty knížky jsou silné, jaké mají řádkování, jak velké písmo mají a podobně. Stránek mě spočítala databáze knih, že jsem přečetla 79 730 stránek a vychází mě to jakože 335 stránek průměrně na jednu knížku, což je taková jakože ideální podle mě knížka. Ideální počet stránek na jednu knížku, těch 350. Já jsem si během roku dělala takové poznámky. Na databázi knih je fajn, že si můžete vytvořit vlastní seznamy, takže já jsem si tam udělala takový seznam doporučeno za rok 2021 a já jsem si tam teda zaznačila 35 knížek, ale v nejlepších knihách roku bylo opravdu jenom těch 10 plus něco navíc. Ale 35 knížek jsem tak vybrala z těch 238 jako nejlepší. I když pětihvězdičkových knížek tam bylo samozřejmě daleko, daleko víc. Je pravda, že jsem ji nedočetla nějaké knížky a nedočtených mám 9. Ty nejsou zařazeny samozřejmě do těch přečtených. Takže to bylo tak jako asi hlavní. Já jsem si chtěla letos zjistit, kolik knížek vlastně nakupuju a kolik jsem za to všechno utratila. Takže se s vámi o to podělím. Koho to teda zajímá? Začneme lednem. V lednu jsem si koupila 11 knížek. Dostala jsem v lednu na recenzi 4 knížky. Jako dárky jsem dostala v lednu 12 knížek. Takže dohromady za leden jsem získala celkem 27 knížek. V únoru jsem si koupila 12 knížek, dostala jsem na recenzi 6 knížek a dostala jsem jako dárek 9 knížek. Takže za únor jsem získala 27 knížek. V březnu jsem si koupila 20 knížek, už se to nějak zvyšuje. Dostala jsem jako dárky 2 knížky, na recenzi 6. Takže celkem jsem v březnu získala 28 knížek. V dubnu jsem si koupila 18 knížek, dostala jsem na recenzi 4 knížky a jako dárek jsem dostala 19 knížek. Tam se asi projevily moje narozeniny, které jsem měla na konci března. Takže za duben 41 knížek. Květen. Koupila jsem si 16 knížek, tam byly nějaké slevy. Oni byli asi i v tom dubnu, proto tolik. Dostala jsem jako dárek 7 knížek a na recenzi jsem dostala 10. Takže za květen 33 knížek mě přibylo. V červnu jsem si teda koupila jenom 3 knížky, což je úspěch teda. Dostala jsem jako dárek 7, na recenzi 9. Takže celkem za červen 19 knížek. Červenec, koupila jsem si 2 knížky, super. Dostala jsem jako dárek 2 knížky a na recenzi 5, takže celkem v červenci 9 knížek. V srpnu ovšem asi byly zase nějaké slevy, nebo nevím, jak se mi to tak nakoupilo, ale koupila jsem si 19 knížek. Na recenzi jsem dostala 6 dárek, žádný,
Takže 25 knížek za srpen. V září jsem si koupila 6 knížek, dostala jsem 10 a na recenzi 4. Takže v září 20 knížek celkově. Říjen koupila jsem si 14 knížek, asi tam byly zase nějaké akce. Dostala jsem jako dárek 3, ale na recenzi jsem dostala 12 knížek, což je hodně. Celkem 29 knížek. V listopadu jsem si ku podivu nekoupila žádnou knížku. Dostala jsem jednu, na recenzi jsem dostala 10, takže za listopad 11 knížek. Pro prosinci jsem si koupila, ku podivu, když budou Vánoce, ale tam zafungoval bazárek, takže jsem si koupila 14 knížek. Dostala jsem jako dárek v prosinci, takže pod stromeček 23 knížek a na recenzi jsem dostala 8 knížek. Takže v prosinci 45 knížek přírůstky. To je hodně. A důležitý je ten celkový počet, asi. Takže za celý rok já jsem si koupila 135 knížek. Stálo mě to 15 542 korun. Průměrně mě to vyšlo ale na knížku jenom 115 korun, což je fajn. A průměrně teda za měsíc jsem utratila za knížky 1295 korun. Nevím, co k tomu víc říct. Dostala jsem za celý rok 95 knížek, což je krásné jako dárky. Na recenzi jsem dostala za rok 84 knížek, které jsem taky i přečetla. A celkem za rok mě přibylo 314 knížek. Což je taky dost, tolik jsem nepřečetla, takže určitě jsem dostala nebo jsem si pořídila víc knížek, než jsem přečetla. To se nedá nic dělat, není to zase o tolik, ale je to celkem, je to o dost, protože přečetla jsem 238 knížek a získala jsem 314. Tam je ten rozdíl docela dost vysoký, no, hodně vysoký. Nevím teďka úplně, nespočítala jsem si to. Takže to byly jakoby statistiky moje, toto video teda fakt bude asi kráťonké. A já opravdu nevím, co víc mám říct. Dneska je Silvestr a já jsem teda spíše oslavovala včera. My jsme šli hodně pozdě spát, dalo by se říct, že až dneska. Takže možná je na mě ta únava vidět. Budu zpracovávat teďka ještě ty nejlepší knížky roku 2021, které bych chtěla spustit zítra. A určitě hned po novém roku natočím nějaké přečteno, protože něco jsem přečetla, není toho hodně, přes ty Vánoce to bylo opravdu fakt těžké číst, těžké se soustředit, měla jsem prostě jiné starosti, i radosti samozřejmě, bylo toho hodně, takže opravdu jsem teďka přes ty Vánoce toho moc nepřečetla, takže ty videa taky žádné přečteno teďka nevyšlo, ani minulý pátek, ani dneska, dnes je taky pátek ku podivu, ale opravdu přečteno bude až první pátek v lednu, začneme. Já si opravdu asi dnešní den dám takový odpočinkový a ty oslavy já moc neprožívám. Nemám moc Silvestra ráda, přiznám se, nemám, je to takový zvláštní den, já bych řekla, jakože je to takové násilné slavení, já nemám ráda ty svátky, které jsou v kalendáři, já radši oslavuju tak nějak spontánně a raduju se prostě spontánně a takový pěkný den jsem právě měla včera u Irenky z Knihánkova. Takže já se s vámi loučím, nevím, napište mě třeba, kolik vy jste utratili za knížky,
kolik jste přečetli za tento rok, který právě končí, kolik jste si třeba pořídili těch knížek, kolik jste dostali, jako jestli mě chcete nějakou drobnou statistiku pod videou napsat, budu jenom a jenom ráda, moc ráda si to přečtu, určitě mě to můžete napsat klidně ještě v průběhu ledna nebo kdykoliv, kdy se na toto video podíváte. Ke mně se to vždycky dostane, ten váš komentář. Já vám opravdu moc děkuji za to, že jste se na mě celý rok dívali. Děkuji opravdu za věrnost. Moc mě to těší, velice moc mě těší, když mě píšete komentáře, jakékoliv, samozřejmě kladné a milé, ale i kraťonké. Opravdu mám z toho velkou radost, protože vidím, kdo mě viděl. Jo, bez toho komentářů to nevím samozřejmě. Ale moc děkuju opravdu, že se na mě díváte. Je to pro mě opravdu velká odměna a motivace k tomu natáčet dál. Ano. Bez toho bych asi už dávno nenatáčela. Takže jo, děkuju a doufám, že ten příští rok bude minimálně aspoň takový, jaký byl ten letošní, že nezažijeme žádné ztráty, žádné velké bolesti, že všechno nějak ustojíme, vydržíme, zvládneme. A jak říká Irenka Skniháňková, ať každý den stojí za to. Mějte se krásně a příští rok se těším zase. Naschledanou.